Tak. Chtěl bych tady přivítat pana hlavatého z Motomaxu, který přijel do Šardic s náma tak nějak prodiskutovat, pobavit se o výrobcích a tak dále. A teď bychom chtěli probrat takové nejčastější dotazy, které se řeší na těch našich fórech. Jedním z prvních dotazů bývá klasicky jako jaký olej do benzínu do bobety. Jo? Takže co bys tak nějak jako doporučil, nebo co tak do té babety dávat? Tak. Samozřejmě po zkušenostech od prvozačátcích, co jsem s babetama dělal, tak v těch letech, kdy jsme začínali s něma, tak neexistovaly oleje z dovozu. Byly tady pouze české oleje, na který jsme teda časem zanevřeli, až se začali vozit oleje, bych řekl, dovozové. Možná někdo bude oponovat a říkat, že oleje české jsou perfektní, že na ně nedá dopustit. Já mu budu tvrdit, že ne. Vždycky jsme s nimi měli problémy. Zanášely se výfuky natolik, že to po roku otrávilo a museli se výfuky čistit pracně. To dnešní olej neudělají, pokud teda sadí na olej, který není o moc dražší, třeba o 20 Kč na litru, což není zase tolik, nebo o 30, a nemá problémy celý roky nemá problémy s výfukem. To znamená, už jenom pro tenhle důvod bych já do českého oleje nešel, ne, že bych zanevíral na český výrobek, ale tento zrovna teda mě nesedí u toho. Jo, z tohoto důvodu. Kvůli čištění vlastně, zanáší se to. Karbonuje, za další karbonuje nad pístem hlavu. A samozřejmě to dělají i dovozový oleje. Musí člověk odzkoušet, který teda by mu vyhovoval. A samozřejmě já nejezdím na babetě natolik, abych si uměl dát odpověď, je od té značky perfektní tenhle, od té značky tenhle a tenhle. Na to nemám času, ani to neděláme. Máme odzkoušený oleje v jiných motocyklech, závodních a tak dál, ale ty jsou už poměrně zbytečný a nevhodný pro účel ježdění na babetě. Takže si myslím, že úplně pro běžný sériový provoz stačí, nemusí být ani polosyntetický. Stačí minerální. Jsou minerální oleje, každá značka si myslím, že ho dodává. My teda používáme v naší společnosti, nebo v naší firmě nabízíme Motul, kterého jsme zůstali, a ne, že bych ho vychvaloval, má taky svoje takové neduhy v určitých kategoriích olejů, ale u babety, i dneska nám jezdí jedna babeta na 12 hodinovce, 3 roky, a tam to testujeme, jednak naše díly i olej, a plně vyhovující olej, sice taky jsem tam začal dávat polosyntetický, ale myslím si, že ten syntetický by to plně unesl a umazal, ale dáváme polosyntetický takový standardní olej, 510 se to jmenuje, a úplně hravě umaže. Třetí závod na tom jedeme, nebo byly odjetý 3 závody, 12 hodinovky, kde teda ten moped dostává trošku víc zabrat, jak v běžném provozu. A když po každém závodě se dívám na píst, na kroužky, nevidím důvod vůbec měnit a ani kroužek, ani píst, a myslím si, že ani oníci, protože tu slyším, pokud je vytočená na maximum a nedělá nám pod zadkem nic, tak nevidím důvod to zatím měnit. A myslím si, že ten olej je absolutně dostačující pro takovýto závodění. A mazání úplně hravě 1:40. Jo. Nestalo se, že by se přidírala, že by klepala ve vrchu a tak dále. Když někdo se bojí, může dát 1:30. A pro ten závodní účel, co se týká běžného provozu, tak 1:50. Vždycky jsem to doporučoval na dovozový oleje 1:50 vždycky umaže. Každý tenhle olej to umaže.
Byť bude minerál nebo bude krem. Teďka proběhla diskuze, má taková polemika, že když je opravdu horko, jo, a to, tak že je lepší víc přimazat. Jo, jako přidat víc oleje do benzínu. Jako to je laická diskuze, z mýho pohledu je to nesmysl, pokud má být horko, tak bys měl odtryskovat, tak tam větší trysku. Bohatší směs by měla být. Víc chladit směsí. A když tam dáš víc oleje, tak vlastně budeš mít chučí. To ti nepomůže. No. Olej je tam jenom věrotá víc. No. Jakýsi efekt to má, ale moc malý. No. Ty potřebuješ zvednout na tom prostě tu bohatost. A tu musíš jedině tryskovat. Tak. Samozřejmě. Protože jinak tam ten benzín dostaneš a tu směs. U babet s bronzovým futrem, to znamená ještě ty staré 207, tak tam 1:33, ne? Nebo kolik bys u těch moderních? Už 1:40 pro normální provoz, 1:40 a pro závodní účely, kdyby někdo závodil, tak 1:33. Třeba. Dobrý, takže to jsme asi probrali ty oleje, takže vidíte, jakože minerální úplně v pohodě, polosyntetika je už teda na standard na babetu. A pojďme probrat další záležitost, a to mazání řetězu. Tam kolem toho taky je hodně diskuzí jako na fórech, jako co použít na mazání toho primárního řetězu, jak to mazat a tak dále. Vlastně máme, protože děláme Endura se synem, vozíme se, zkoušíme tyhle věci, řekl bych tady v tomto provozu, protože na babetách nejezdíme natolik, aby jsme to uměli odzkoušet a nějak tak se nám nedaří, že bychom někoho našli a pojď nám jezdit, říkají nám ty zpětné vazby. Zase máme tam odzkoušený, každý rok výrobce změní nějaký nebo vyjde s nějakým novým mazivem, ten původní třeba spray, který dodával na to, tak přestává fungovat, ničeho nic, to nevíme, jak on to okrade nebo udělá tady tu novou náplň do toho, ale vyjde s nějakým novým, tak to vždycky rádi testujeme, rádi zkoušíme, takže zase nemáme moc druhů, tak jak jsem říkal, odzkoušený, ale nedám dopustit poslední dva roky, jak vyšel pro firmu Motorex olej. Motorex. No. A je tam teda to masivo nejdražší z jejich produkce a je to, myslím, že Adventure. Motorex Adventure. A ten je opravdu funkční i na silniční motorce, to máme odzkoušený, i na enduro to máme odzkoušený. A když na babetě se jednou za rok, nevím, kolik ti lidi najezdí, jaký prašovský jezdí a tak dále, ale když to jednou za rok nebo dvakrát za rok umíjí ten řetěz, jakýmkoliv způsobem, to už je každý věc, jak si ho umíjí. Odmastí, v naftě to třeba propáchne. Starou, tu vazelínku, co se tam udělá, dá pryč. Tak tímto olejem, když ho já, tak na cestovní motorkách ho jezdíme 800 až 1000 km. 800 až 1000, než namažete. Na suchu, pokud prší samozřejmě a 3 dny se jde v dešti, tak záleží zase kolik prší, kolik deště na toto, tak těch 600-700 km vydrží. A jakým způsobem tam nanášíte na řetěz? Samozřejmě je to ve spreji, takže úplně nejlíp je, jako říkávali naši kamarádi, my jsme rozdívali na operaci, nejlepší je, když se dojede a je řetěz zahřátý, takže to tam líp vína. Jo. Takže na zahřátý řetěz po jízdě. To je kartáčem, dneska jsou na to takový speciální kartáče, dnes stojí zase tolik přes 100 korun a tím kartáčem se to očistí nahrubo, ten písek a tohle se dá pryč a projede se to tím sprejem, se to nastříká a zase má pokoj, třeba a řeknu, měsíc, dva, podle toho, jak dojezdí, že? Ale kolik lidí jede, já nevím, 800 tisíc kilometrů na babetě. Když to udělá na té silnici, že to vydrží těch 1000 kilometrů, tak na té babetě to musí věřit taky. No některé ty oleje na řetězi mají tu nehezkou vlastnost, že člověk to teda jako nastříká, že?
namaže to důkladně, jako aby bylo to jako učiněno lubrikaci za dost a pak vyjede a 200 kilometrů furt má ošplichaný stroj a furt se to odstříkává. To je na mrtvici. To jsou jední spraje, pak jsou druhý, jsou moc lepivý, ty se zase nalepí na povrch, ale nemažou vevnitř. Jo? Mm-hmm. A na ten povrchu se nachytá akorát písek, prach, bordel a nejde to dole a pořádně nejde namazat řetěz, protože se vlastně uzavřel tou vazelínkou, která stuhla a nic neřeší. Takže říkám, teď máme odzkoušený poslední dva roky opravdu ten adventurový spray od toho Motorexu funguje. Jo? To, umím ho plně doporučit, ne, že bych byl jaksi agentem přes to, ale prostě dobrý věci si myslím, že rozdávám každému, říkám, zkus tohle. No, někdo řekne, já mám tam to, já stejně ho nepřesvědčí nikdo, ale prostě tohle je můj názor, kdybych to měl někde z knížek, tak řeknu dobrý, to jsem četl, ale to mě nezajímá, mě zajímá vždycky praxe, kterou si sám zkusím. No, a tohle máme odzkoušené. Jak olej v benzínu, tak tady teďka tu. Jo, samozřejmě nebudu tvrdit nikde, to je jediná firma, která funguje, nebo který spray vyrobila a funguje. To určitě ne, určitě funguje od jiných značek, ale na to už není prostor v mojich silách to odzkoušet. Jako, jo. Nenajezdíme, nemáme času. A, takže používám vždycky od té jedné značky, třeba Motul měl svýho času, jsme jezdívali taky od nich ten spray řetězový, ale tak se pokazil, že ho nedáváme. Prostě není dobrý. Jo? Jednak tak, jak říkáš, buď odlítává, anebo se udělá taková hustá vazelína, ne, že by nemazal, on maže, ale zase stříká do krytu, pak si od toho celý jak zapraslený od toho řetězu, jo? On vůbec nestuhne, ale zase nadělá takovou vazelínu. A co třeba jsou nějaké zkušenosti, jak mají kolaři takový ty suchý teflonový maziva, že to udělá takový kluznej, suchý povrch? S tím zkušenost nemám, ale tady na tom principu jsou právě dělaní od každé firmy, oni dodávají na silnicu a na enduro, nebo na motocross. A oni ty motocrossoví vlastně doporučí tyhle, jako takový ten teflonový povrch, bílý, krásný, vzhledově, ale můj pocit vždycky byl, když jsme takovýto spray používali, za A, pak ta povrchová takhle ta špína, nebo to, co se tam nachytá, potřebuješ to namazat znovu, nejde z toho dole, to znamená, on udělá takový teflon, ale řetěz jako takový nemám pocit, protože je hlučný, to znamená, nemůže být namazaný vevnitř. My jsme to jednu dobu dělávali tak, že jsme používali jeden sprej řídky, kterým jsme to prostříkli a pak nahoru jsme dávali tu vrstvu, protože jsem jich zlet závodil i s mladým, takže jsme furt ty dvě motorky takhle udržovali a tyto věci jsme na tom testovali. Jo, ale to je strašně pracný dělat to dvouma sprejama nesmyslně. Když jedeš na nějaký cestování kod dál, tak nepovedeš dva spreje. To chce si najít v té značce něco. Ono to není jenom tak hledat něco, protože to stojí poměrně dost peněz. Jo, a na tu babetu, než to vystříkáš, tak to bude trvat 5 let a ty to nemáš možnost testovat tak, jak my. My třeba na těch endurách, protože se co si odjezdí a na silnici, tak používáme, třeba zpracujeme 5 sprejů za rok. Takže my si dovolíme ten jeden třeba vyzkoušet od jiné značky a tam zrovna řeknu, to je zbytečný. Jednou to stříknu, nejdeme do toho dát. Takže to poznáme, že toho nejdeme. Zůstane namazání kolečka zahradního. No, nějak tak. Na pant. Takže... No. Další, co tam máme, tak jako mazání těch bovdenů, že aby co nejdůl vydrželi jako hladký chod, protože člověk tam stříkne, že jo, něco a za týden, za 2 týdny už to jde zase stuha, tak jaký, co tam do toho máme? Zase máme odzkoušený na tyto věci, nejenom na bovdeny, ale i různý heblátka, jsou různý sklopní stupačky a tam ty páčky a tak dál, takže to neznesu, aby to pískalo, když to mačkám brzdu nebo
spojku na jakékoliv motorce, tak to tím prostříkávám jednou za čas. A zase máme odzkoušený. Takhle, Bohdený, žádný výrobce, mimo těch teflonových drahých Bohdenů, který se vyrábí na velké motorky, nebo japonské motorky, nebo jakýkoliv motorky, ty jsou samozřejmě poteflonovaný lanka, že? A nebo obráceně, Bohden má vtažený teflonový takovou vložku. Tam je to funkční samo, jo, samomazný, jak se říká, ale tady u běžných lanek, které se dávají na ty naše pohybovátka, ať jsou to javy, ať je to cokoliv, tak se vyrábí, ale na to tam není prostor, aby někdo mazal. Prostě to je z výroby nějakým způsobem protažený základním olíčkem v to lanko a ten bovden vůbec není mazaný, to znamená, to se vyrobí a nemaže. Proto je spotřeba i těch bovdenů taková, jaká je. Jo, protože to málo kdo jde a namaže, než to montuje. Což by měl, ale to kolik lidí to udělá. Aspoň konkurem to prostříknout. Třeba, ale konkur zase vyvedu z toho, protože tam je zkušenost taková, že on pojme prach a tam je průser další. Když to... On by měl uvolňovat, ale není to pravda. Ale třeba na tachometrovým bovdenu, tak tam ten je zapouzdřený. Ten je vlastně uzavřený na obou stranách. No, ale jsme se bovdené. Ale jasně, brzdový, spojkový. No. Ale existují zase spreje, vesměs spreje jsou to, a jsou vyrobený pro tento účel. Takže zase najít si u té značky něco. Při ručce bylo psané, že grafitovým sprejem by se měly ty bovdeny. No, ale to bylo příručka dělaná někdy v 70. 80. letech. Proto jakože ti lidi čtou, že jo, ty příručky a myslí si, že to platí dneska pořád tak, jak to je. Že dneska takže... o grafitu se skoro nemluví, že to dneska pojme každý ten sprej, který pomalu má takový nějaký ty vlastnosti z toho. Ale to už je daleko předběhlý nějakýma novýma metodama, které oni samozřejmě vyvíjí dál. A tam jedině najít něco. Já, co zase máme zkušenosti, tak úžasný, zase musím jít zpátky k tomu Motorexu. Tam třeba mě nefascinuje žádný olej. Ty oleje nám trošinku tak nějak nás zklamaly. Taky jsme jezdívali, už dneska jsme přešli jinam. Ale mají tady ty doplňky některý hodně dobrý, jo? Jsou to Švýcaři a mají opravdu ty doplňky na úrovni. A máme od nich taky takový jeden sprej, je tam nesmyslně namalovaný pant, jo? Třeba prodává se to pro motorkářský účely a je ten sprej opravdu funkční pro tyto účely, jak je to mazání těch bovdenů, mazání čehokoliv, odpuzuje vodu, ono to píše každá značka, ale skutek utek. Tak, no. Ale tady to fakt funguje. Takže se to jmenuje ten? Joker se to tam píše. No. Takže opravdu je funkční, když ho dáme do těch bovdenů, je cítit nějakou opravdu dlouhou dobu, že tam netuhne ten bovden, to znamená, nechytá se tam ten prach, nechytá se tam voda a funguje. No. Takže s ním, jak říkám, promažu všechny takové ty pohybující se věci a nevidím na tom, tak jak vzpomněl tady ten VD, to prostříkneš a za chvíli tam vidíš špínu, bordel, nachytaný. Tohle u toho neuvidíš, u toho spoje. Ten je opravdu, jak to píšou, že odpudivý vodě prachu, tak opravdu to tam je vidět a cítit. Když se to tam nanese, on je průhledný a je to tam vidět. Pořád. Mm-hmm. Až za hodně dlouho se to zašpidí nebo něco, ale jak kdyby ztratil malinko tu viskozitu, ale není to tak, jak u těch ostatních, který jsme zkoušeli různě od jiných značek. Takže myslím si, že ten je hodně dobrý. Takže ten klidně umím doporučit, který máme odzkoušený. A děláme ho už několik let. Pojďme teďka přejít k elektronickým dílům. Jo? Začneme zase takovým velice často diskutovaným
jakou svíčku do velvety. Jo? Já to řekl asi takhle, z mojeho pohledu, že jak říkám, nemám na těch babetách tu šanci, kdyby ne té 12 hodinovce, tak jsem si dlouho na babetá nevozil a nedělal jsem proto nějaký ty výzkumy, ale teďka na té 12 hodinovce zkoušíme zase další možnosti a tak dál, další takový produkty, které si dáváme odpověď na to v tom plném výkonu, bych řekl. No, protože jednoznačně tam ten výkon je jiný, jak v běžním provozu u normálních lidí. Že? Takže tam z mýho pohledu jsou lidé, kteří nedají dopustit na českou svíčku. Já třeba bych ji oponoval, protože už to vidím jenom na tom, kolik těch svíček dokážeme vyprodukovat z našeho skladu, tak to přece nemůže být normální, jo? Aby se tolik svíček pokazilo, pokud budou dobrý. Samozřejmě, je tam hodně okolností, seřízenost, kdo s tím jezdí, jak s tím jezdí a tak dále, jo? Jak to má otryskovaný. Jedno s tím, ty svíčky to samozřejmě musí mít, tak to dobrý musí být návaznost vždycky pro tu svíčku. Dneska jsou tady, nejsou až tak drahý, byť jsou, nejsou, značku to má japonských svíček. A já, jak teďka zkoušíme ty 12-hodinový závody, tak tam jedeme teda taky NGKčkovou svíčku. NGK. Jo, samozřejmě nebudu tvrdit, že jiná je jiná, no. Jo, ale myslím si, že ta NGK, která stojí jednou tolik, co česká, necel třeba, tak je skutečně vydržová a vydrží poměrně hodně. Nesmí být teda zalitá, nesmí být moc bohatá směs, je choulostivější podstatně, proto si třeba chválí ti lidé tu českou smíčku, ta to znese, ta umí být zanešená, zakarbonovaná a nějak ještě ta jiskra se z toho vydá. Ale zase ten výkon a nebo ten motor, chod toho motoru je úplně jiný. Ale to ti lidi neví, jako jo, běžně. Takže pokud chce někdo opravdu jezdit nějaký dálky a chce, aby ta babeta fungovala, nebo ten motor na čemkoliv fungoval, tak jak má, nebo fungoval dobře a líp, no tak... NGK je jedna hodných, dobrých... Můj postřeh je takový, že bych já jednoznačně... Jezdíval jsem to i v Pérácích, jo? Jezdili jsme dálky, poměrně švýcarský, Alpy a nevím, co všechno jsme jeli a mýval jsem tam NGKčka, tak jak už jsem vzpomínal, i ten olej 510-kový jsem tam dával. Honili jsme se, blbili jsme po horách s jedním kamarádem, jsme z toho dostávali maximum, nikdy jsme neměli tady ten problém. Já teďka odcházeli svíčky. Letos jezdím takovou kuriozitu. Je to teda iridiovka se speciálním jiskřištěm. Tam už bych to... Mám to bohatší směs, tak je to zadektovaný. Je to bohatý, ale jako jestli ta iridiová je vhodná, oni na to jsou už speciální motory. Je zbytečný, to je drahý pro normální běžný provoz. Je to drahá svíčka a je hodně choulostivá taky. No. Stála poměrně málo, jak je to samozřejmě činá, ale jako funguje jako i v tom bohatém nastavení. Jo. Už jsem to už trochu utřel, jo, ale jinak jako byla fakt černá jak VX, jo, takže sneslo by to víc vzduchu. Jo, ale tím chci říct, že prostě funguje i tady v těch těžkých podmínkách. Jo, taková kuriozita u nás, je to málo kdy vidět. Jo, že to má vlastně tady kruhové jiskřiště a jako do trichtýře, takže údajně by to mělo snad napomáhat lepšímu prohoření směsi a tak dále. No. Ale je to jenom taková ze srandy, taková kuriozita, jo, ale funguje, jo, i jako na té bohaté směsi,
Ona je spíš dělaná na čtyřtakty. Asi jo, ale to je jako může, no. Jo, je to všechno zkušenost. Jo, ku podivu i ten odtrh je tady poměrně dost velký a přesto prostě jo, šlápnu a v podstatě jedu. Co mi osobně, jakoby teďka v posledních letech nejčastěji odcházelo z elektriky, byly zapalovací cívky. Jo. To jsem fakt jako měnil třeba 4x, 5x za rok. Jako tohle na statoru zapalovací cívka, všechno ostatní bez problémů. Já mám teda JTZ, indukční cívku, všechno OK, ale tady jo. Je pravda, že mám upravenou babetu, že jezdím kolem 8000 dotáček. Jo. A vím, že na Motomaxu byly prostě dva druhy cívek. Jedna byly takové jako B kvality a potom byly M-kové. Ty B kvality měly tu kostřičku, nebo jak drželi to vynutí, tak byly z plastu. A když jsem jel, tak se ten plast prostě skřivil. Navíc kromě toho ta cívečka se uvolnila a takhle se normálně vyklala. Rukou jsem byl schopný s ní vyklat a pak to samozřejmě jednou našleho, byl tam nějaký mezizavý to vyskrát a konec, šlus. Jo? No a potom ty druhé, co jste začali dělat, teďka mají takovou jakoby měděnou barvu, tak jezdím od loňských 12 hodinových závodů a ještě jsem neměnil. Samozřejmě vedeme dva druhy cívky, protože kvůli ceně musíme, nabízeli ty levnější varianty, ale tak jak potvrzuji sám, ty cívky prostě nejsou v té kvalitě, co bychom potřebovali. Ale bohužel trh to žádá, musíme je brát, musíme s výrobcem řeč není, aby nám zlepšil kvalitu. Prostě jemu se to nevrací, jemu přijde tak malý procento reklamací, že to nechce řešit. Ty M-kové jsou vlastně, mají takový Pertinax, už mají, že jo, nebo jsou, to už se nabortí. Ty už jsem si pohlídal tu výrobu tak, jak by měla být a umím je výrobce vždycky zareagovat. Když budu mít od vás zpětnou vazbu, že je tam nějaký problém, tak ho umím s výrobcem řešit. Už je tam, u této levné ne. Už je tam, vidíš, jsme tady to logo M a má to takovou tu měděnou barvu, jako to. No. A ještě co, jakoby takový můj postřeh, jakože, protože to dostává fakt záhu, ta cívka, na jedné otáčce se vlastně ona vybudí snad čtyřikrát se vybudí, jo, na nějakých 40 až 60 voltů, než nabije ten tyristor na těch 200 voltů, aby to hodilo iskru. Takže když už s ním točíme potom třeba 8000 otáček, krát 4, že, tak ta cívka se brutálně jako zavřila. No. Takže ona by, jakože u těch závodních strojů by chtěla už chladit pomalu. Jako mít tam nějaký, já jsem viděl třeba u Kurta Lindera, že on tam měl nějaké takové nasávání k té cívce, že to chladilo. No, už mám taky daný větrací mřížky, že? I to jako říká, že se to má chladit, jo? nebo být někde jako na ofuku. A ještě teda taková zajímavost, když jsem tam měl daný ten čínský otáčkoměr, že na klasickém zapalování, tak tam byla funkce palivoměru, kterou jsem teda předělal na teploměr. Jo, měl jsem tady termistor a ten jsem jen tak ze zajímavosti šupnul jenom tak do prostoru toho zapalování. Jo, jak to bylo přikrytý, prostě tak to snímalo teplotu toho prostředí uvnitř, jo, té komory toho altiku. A měl jsem ho cejchovaný tak, že jsem ho do vařící vody na 100 stupňů vlastně ponořil a nechal jsem mu předposlední, jako svítit na předposlední jako letku, jo, toho bargrafu, jo, a když jsem potom jezdil, jo, tak když budu brát, že to bylo teda tak 100 stupňů, jo, tak jsem se potom dostával, jo, ještě za to nad, takže tam je víc než 100 stupňů. Jo. A dokonce ještě taková kuriozitka, na jedné starší cívečce zapalovací se sloupil ta izolační páska, která kryla to vynutí, tak jsem vzal tu pásku samovulkanizační, jo, jako elektrikářskou, obtáhl jsem to do kolečka, no chvíli jsem pojezdil, pravda, dalo to relikozel Bouzov, jo, a tak dál, a pak když jsem se díval zpátky jako na tu cívku, že, tak jsem viděl,
že ta guma, jo, že probublala, jo, že úplně, jo, jak tam, to bylo teplý, tak se krásně spojila. Tam může být 150 stupňů klidně, jako, klidně může být i víc. No, víc, jo. A pak ještě jedna hodně špatná věc, kterou lidi dělají, třeba, že drží ten chcípak dlouho. Oni tu cívečku i zkratují, a to je ještě horší, jako, když jde úplně do zkratu. Když tak zkouší brzdit z kopce, jo, jako, no, to je... No. A tím ji odrovnají, jako, tu cívku. Jako, když je, už je tak horká a ještě chcípáček třeba 10 sekund, je, konec. Jo? Velice často takhle. No, teď je takové to věčné dilema, jestli je lepší jednotka tristerového zapalování s indukční cívkou, anebo GIT. Jaký máš na to názor, nebo něco k tomu? Tam je pohled, to je hodně takový, jak to mám říct, no. Když se někdo šetří, tak je lepší, je to rozhozený. Protože má jednotlivý, byť už dneska ne, možná, ale dřív jsme to takhle považovali, že když chceš ušetřit, dej si rozhozený. Jo? Můžeš vyměnit jednu nebo druhý díl. Jo, buď induční cívku a ten tristor je vždycky levnější, ten standardní. Ale dneska už to možná pravda není, protože ta induční cívka už je možná dražší, jak celý tristor GIT. To znamená s induční cívkou. Takže myslím si, že tam asi jedno, v tuto chvíli si myslím jednoznačně, že je nesmyslný to rozhazovat, protože funkčnost je stejná. No, to jsem právě chtěl zmínit, jako jestli třeba, já jsem někdy viděl na těch fórech, že tam někdo psal, no když osadím GIT, tak mi to točí 12 000 otáček a když dám NTZ, tak 125 000. To prostě, no, mělo by to být stejný, že jo? To, ty parametry... To by nemělo být jako v žádném případě rozdílný, no. To je spíš zrovna nějaká zhoda náhod kvůli něčemu, vesmě měl cívku vadnou. Nebo nepouštěl. Takže ani neměl tu správnou. Takže dejme tomu pro závodníka, který chce závodit s bobetu a dosáhnout co nejvyšší otáček rychlostí, tak je úplně fuk, jestli tam dá GIT nebo je to zavkát. Oni totiž na to bacha, protože udělat indukční cívku čtverku a šestku už je dost velký problém u výrobce. Já jsem to řešil. A co to je to čtvrka a šestka? Tam je napsané 4V a 6V. Co to znamená? To pouze pro 4 volty. Já nejsem elektrikář. S tímto mám obrovský problémy. Já když něco potřebuju řešit, i reklamaci a tak dále, mám odborníka na telefonu. Ale 4 volty nejsou, protože my víme, že vlastně z jednotky tristerového zapalování je 200 voltů jako, do indukční cívky v tom okamžiku. To je... Nebo 4 vynutí, 6 vynutí, nebo něco takového bych to možná... To neumím teď tady odpovědět, musel bych s tím svým elektrikářem prohrát, jaký tam ten rozdíl je. Ale je měřitelný. To znamená, kdyby jsme šli do detailu a budeme měřit, jak to znamená, i u těch pionýrů to bývávalo, že... Jak jim jdou volat, tak to... Bývaly cívky osmičky, bývaly šestky a osmičky po pozdních pionýrech od nějakého roku. To začali dávat z nějakého důvodu. No? To znamená, ona znese vyšší nějaké otáčky pravděpodobně a teplotu. A nevím, musel by mě ten elektrikář odpovědět, jaký tam je rozdíl. Je to měřitelný, jo, i vím, mám popis, jak mám měřit cívku, jak mám poznat, jestli je to šestka. Čtvrka nebo osmička. No, je to měřitelné. Tam myslím, to vynutí to dává nějaký onar. Přirodek je doslova čeká venku a žít má, že se dá. Jo? Tak to vypíš. Klíče jsou tady jedno? Dobrý. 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 No, dáme teda na klíčku. Tak jsme si dali menší pauzu, že se pomalu stmívá. Ale ještě tady máme jedno téma, které se teďka řešilo v poslední době na fórech, a to je čelisti, ředící čelisti Motomax M Kvalita. Jo? Takže co bys nám teda k tomu řekl? K této věci asi tolik nevidím já důvod, že by čelisti, který my necháváme vyrábět, respektive si hlídám jejich kvalitu, měli nefungovat. Nikdo
tu stížnost nám nepřenáší. Ze žádné strany se nám zatím nedostala poslední roky, takže jediné, co požadovali, tak bylo zvýšení obložení. Délky myslíš, nebo tloušky? Tloušky obložení, to jsme provedli. Na letošní rok to vlastně už jsme dostali a sami si zkoušíme na 12 hodinovce. Myslím si, že to řadí perfektně, i startuje perfektně. To a přeci obložení je tam přesně tady ten typ, jak dlouho tam dáváte zhruba tady ten. Tento změněný typ, změkčený, na který jsme měli ohlas dřív, možná je to 4 roky zpátky, jsme měnili strukturu, řekl bych, přilnavosti nebo té tvrdosti toho obložení a ta si myslím, že se nám podařila a že tak 3 sezóny, samozřejmě loňská sezóna byla problematická, my jsme nedostávali materiál, takže jsme nemohli tyto výrobky vlastně ani pustit a dodělat. Takže jsme využívali takový u nás zvaný béčkový, který jsme víceméně dávali do prodeje, protože nic nám nezbývalo, než použít aspoň teda tu kvalitu, která byla vůbec na dosah. A na letošní rok už máme poměrně dost. Sice jsme to dostali až někdy koncem května do prodeje a od té doby teda se to prodává. Minimálně třetí sezónu se pouští tady ta typ třetího materiálu. A nebyl na to zatím žádný protikladný ohlas, že bychom měli s tím něco dělat, takže nevidím důvod tuto změnu dělat. Jedna část, bych řekl, lidí chce vrátit se k tomu, abychom to udělali úplně přesný, aby to mohl vzít a namontovat. Jedna část lidí je pro, abychom to nechali ve zvětšeném stavu, to znamená silnější to obložení, tlustší, aby si s ním mohli laborovat, to znamená upravit podle svých představ. Takže teď nevíme na další sérii, co s tím udělat, jestli jít zpátky na tu, bych řekl, míru, která tam úplně je přesná, a nebo teda to nechat tady při tomto stavu. Já jsem si osobně koupil čelistí M kvality, teďka někdy 3 měsíce zpátky, tak 10 kusů. A řekl bych tomu taky svoje, je tady logo Motomaxu, tady v těchto místech je M-ko. Jo? A máme tady přípravek, kde jsem si tu čelist dal. Jo? A počkej, z druhé strany vlastně teďka, ne? Takhle. Tak. Tak. Počkat ještě takhle. Tak. Jo? A když se dívám, tak ta čelist, jakoby ta tloušťka, to obložení je opravdu tak, dejme tomu 4 mm nad to, takže jak říkáš, je to trošku vyšší a podle přípravku by se to teďka ještě teda mělo tady zhruba o 3-4 mm říznout, zkrátit to obložení a tady podle rádiusu upravit, ale jinak to úplně koresponduje. Když se dívám na těch důležitých místech, že to nedře o ten buben, ta kovová část. Já tě malinko přeruším, podal vysvětlení, co to vůbec ten přípravek je. Ten přípravek to byl servisní přípravek, který vlastně nám dodávala fabrika, který jsme měli možnost si kdysi zakoupit a byl vymyšlený jejíma technikama. A vlastně nahrazuje přesně to, co moped vlastně na tom motoru má, ty bubny, tak nahradí tenhle přípravek a do něho se to takhle má přizpůsobit ta čelist. Tudle čelist máme kopírovanou z výkresů, který dodávala fabrika a podle toho si to měl každý ten mechanik upravit, jak
uzná za vhodný. To znamená, někdo si myslel, že to řadí takhle líp, že to má větší dosedací plochu a tak dál. My, když tu plochu necháme u výrobce si udělat tak, jak ten přípravek to dává, tak nám to nebudou kupovat spousta lidí, protože řekne, to já mám ojetý už teď, jo, při koupi, což si nedovolíme. Takže nemůžeme to udělat tu dosedací plochu, která je zhruba jenom centimetr, protože by nám málo kdo věřil, že to takhle má být. Ale pokud někdo si veme ten přípravek, který byl servisní tehdy, nedostával se mezi normální lidi a neuměli s tím dělat ti lidé, takže musí vlastně důvěřovat tomu, že ten přípravek je takový, jaký je a byl vymyšlený někým, kdo tomu rozuměl a vlastně podle toho přípravku, když se to ta čelist opracuje, tak by měla úplně nejlíp fungovat. Ale těžko bude v praxi někdo přesvědčovat někoho, že tohle má zříznout jenom na nějaký dosedací plochy sedmi nebo osmi nebo... Navíc každá čelist to má jinak podle toho, jak byla vyrobená, tak, že? Tak, jo. Takže tady si myslím, že nemám absolutně důvod s tím nic nechávat dělat. Tady nám to všechno funguje, pasuje. Jediné, co je potřeba, si upravit to obložení minimálně. Jo? Což necháváme na lidech nebo na každým, ať si zvolí tu dosedací plochu, jakou chce. A to je u všech čelistí, není to jenom u těchto řadících, a je to i u startovacích, je to i u rozběhových, všude je prostě možnost té úpravy. A když ji nenecháme nebo nevyrobíme tak, aby si ten člověk s tím dokázal udělat, bych řekl, podle svých představ, tak budeme napadáni, že prodáváme už eventuálně ojetý nebo okopírovaný ojetiny, což se nechceme takhle tohoto vlastně, nebo chceme se toho vyvarovat, aby ta napadání ze strany těchto lidí byla. Takže se snažíme to udělat podle výkresů, tak jak bývali tohle. Úhly a všechno tohle máme zpracované natolik, že je to dělané podle výkresů, že to nemůže začít prostě dřít. Je to vidět, že prostě celé obložení se dá. Celé se spotřebuje, než to začne dřít. Dřív, než to začne tady. No. Já mám samozřejmě schovaný, nachystaný v archivu i i čelisti, které dělají různí ostatní výrobci a že tam teda může jezdit na ten kov, pokud to bude fungovat. Jo? Že to dřív vlastně zachytává o buben, který unáší, dřív zachytává ta železná stěna, jak to obložení. Je to hodně těžký lidem říkat dneska, dřív jsme měli školící, bych řekl, sezení, tady k tomu to jsme si, bych řekl, předávali zkušenosti, jednou za rok jsme se sešli s mechanikama a tyhle věci jsme si vlastně říkávali a přenášeli. Dneska tady tyhle věci nefungují, neexistují, takže dneska si každý radí sám a hlavně se dívá na internet, kde jsou chytřejší lidé, jak jsme bývali my kdysi, a ti si to přenáší přes tady ty, já nevím, kanály, a skupiny. Takže pak je to hodně těžký si prosadit svoje výrobky, ale když někdo bude něco potřebovat, může klidně za náma přijet, a my mu prostě dokážeme dát informace, poradit mu, pokud to vezme, pokud ne, tak, ale mrzí mě hodně, když někdo o nás napíše nesmysly a když jsem něco viděl, nerad se dívám na nějaký takový videa, to, ale když jsem něco nedávno viděl a vidím ty nesmyslné lži, nebo možná pro toho člověka to lži nejsou, ale on neví vůbec, o čem mluví. Jo? On by se měl zamyslet nad tím, než něco pustí a ověřit si, kde je pravda.
Takže jestli něco koupil i třeba u nás a myslí si, že všechno je ve stejné kvalitě, tak je na omilu. My do kvality horší, kterou teda míváme a jsme nuceni mít, protože nemáme svoje produkty díky nějakým nedostatkům ve výrobě, tak musíme šahat i na ty, my tomu říkáme takzvaný B kvalita, a to tam značíme u každého výrobku. Takže tam si musí každý zvážit, jestli si bere ten výrobek někdy ani ne dražší, ale v tom označení s naším logem, který se snažíme už tam dávat, nám nejde ani o logo, ale o to, aby ten člověk rozeznal, jestli kupuje výrobek, za který dokážeme dát ruku, bych řekl, do ohně, a nebo si koupí to Bčkový, za který teda neručí, jo? Nebo neručíme. A tím pádem je i ten výrobek v jiné ceně někdy je prostě bez naší záruky. Takové to, jo. Samozřejmě záruku neseme na všechno, ale neseme ji v tom slova smyslu, že jenom, že to Bčkovou nemůžeme zakrývat svým logem, jo. Takže není všechno. Kvalita není ovlivnitelná vám. Není prostě možný dát za to to logo, aby jsme řekli, dobrý, za toto ručíme, je to funkční. Bohužel musíme to někdy použít, tak jak jsem už řekl předtím. Z důvodu nemáme možnost, nedostaneme třeba půl roku svoje zboží kvůli nějakým věcem. Nemáme na to materiál, to. Jo? Takže si musíme pomoct a musíme mít něco na trh, protože ty babety jsou naše takový jakoby gro. A chceme, aby jsme vyhověli zákazníku a měli ty věci a měli ty díly k dispozici, tak šaháme i na tu méně nebo na tu horší kvalitu, jenom aby jsme to měli. Ještě bych tě poprosil, abys řekl nějak, jak jsi s tím abovitama začal, jako aby věděli ti lidi, jako že máš už třeba 40-letou zkušenost s těma abovitama, jo? Že vlastně máš. Víš, o čem mluvíš, jako? No, to už samozřejmě přesvědčit dnešní lidi. Samozřejmě dělám v tom skutečně cirka 40 let a spousta lidí z republiky mě znala v mým věku plus minus, kteří dneska dožívají ti servisáci. Už bych řekl takhle, ve tvrdým komunismu jsem začal samostatně. Bavilo mě oprava motorky, tak jsem na to vsadil, dělal jsem s tím, protože babety, těch bylo strašně moc mimo okolí, tak jsem se tím začal zabývat a zjistil jsem, že to není tak jednoduchý opravit babetu a o to mě to víc chytilo a bavilo. Takže jsem se v tom, bych řekl, profesionálně zaučil, jel jsem do fabriky, tam jsem si našel různí lidi, kteří mě přijali, byl jsem tam na 3-denním školení a vlastně tím jsem si nastartoval rozjezd oprav těchto babet. Strašně mě bavilo, že jsem dokázal konkurovat mototechně, které se tehdy ty babety spravovaly, i reklamace. No a byl jsem, dá se říct, úplně prvním, můžu říct na plnou pusu, byl jsem úplně prvním mechanikem, který podepsal smlouvu pod tehdejším Národním výborem. Možná spousta lidí ani neví, co Národní výbor je dneska, ale byly to jakoby městské úřady nebo obecní úřady, tak se to jmenovalo Národní výbor. A pod tímto Národním výborem, protože soukromně to ještě nešlo úplně, jsem začal jako první člověk, který podepsal možnost záručních oprav, což bylo tehdy konkurence mototechně. Oni se tomu bránili, oni to nechtěli pustit do soukromých rukou, tak jsme to museli začít pod Národním výborem. No a to
Pak to takhle začalo, pak přišel převrat, no a vlastně jsme začali takhle naplno. A v roce 92-93 jsem byl, tak zase můžu říct naplno, řekl bych, dealerem číslo jedna, protože jsem dokázal prodat za rok přes 600 mopedů za jednu sezónu, což bylo opravdu, si myslím, že dost v jednom místě prodávat takovýto kvantum během dvou let, tak prostě si myslím, že to fungovalo. No a v roce nějakým 94 bylo zastoupení fabriky tehdejšího Kolárova, měli zastoupení svých lidí, to vydrželo zhruba cirka nějaký dva roky a měli tam nějaké problémy a začali hledat nějakého zástupce pro Českou republiku, protože v tu dobu už byly hranice a oni chtěli všechno dělat sami, ale bohužel asi to nestíhali finančně nebo nějak z nějakého důvodu, tak začali hledat si zástupce, tak si z pěti kandidátů jsem to dostal já, to zastoupení, a vlastně do posledního dne, kdy babety se vyráběly, tak jsme to tady zastupovali, nebo respektive moje firma zastupovala. Takže jsme dováželi vlastně babety poslední, dá se říct, 3,5 roku. V roce 98 skončilo, 99 jsme to prodávali, jako doprodávali zbytky, co ještě zůstaly z toho 98. výroby. No, no a tak jsem u toho zůstal a strašně mě to bavilo, baví mě to dodnes. A bohužel máme, jak ve všech oborech, svoje přízně, svoje nepřízně, svoje bojovníky, rivale, kteří jdou vyloženi po penězích a ne po kvalitě, a ti nám teda kazí tady tu reputaci kolem těch babet a vystupují s tím, že vyrábí tam a tam, a což není pravda. A pak nám kazí ty jména, pokud jsou opravdu ty díly v nějakých normách kvality, tak tito zástupci, když to řeknu takhle, tito zástupci obchodní tady tu kvalitu tím kazí, protože vystupují, zjistí, že je to odsud nebo odsud. Oni řeknou, já to taky odsud mám, ale není to pravda. A zdaleka to není pravda. Takže jsou tam hodně velký rozdíly v těch dílech a na to by si měli lidé dávat hodně velkýho bacha. Já vím, že je to hodně těžký jako přesvědčovat ty lidi, že tam to je lepší, to je lepší, to si musí každý zkusit. Ale my spolupracujeme s několika servisema, protože, tak jak jsem říkal, od roku 94 jsem byl zástupcem a spolupracovali se mnou všechny servisy v Československu, bych řekl pomalu. Takže s nima jsme to vždycky řešili. Každý rok jsme měli nějaké sezení, říkali jsme si o tom a řešilo se to. Jo? Dneska tohle všechno vypadlo. Kdybych tohle se pokusil znovu vrátit, nevím, kolik těch nových servisáků a těch obchodních partnerů by přijelo, protože někteří nás ani neznají, začali s náma dělat, dělají s náma 10 let, 15 let a my jsme se v životě neviděli, což dřív nebývalo. Dřív jsme si podali ruku, přijeli, když přijel nový zástupce nějaký, který chtěl s náma spolupracovat, tak vždycky přijel, představil se, řekli jsme si k tomu, co si, jak budeme spolupracovat a tak dále. To dneska tady chybí. Ti lidé nemají zájem, ti mají zájem jenom nakupovat co nejlevněji. Dorazíš? Prostě řešit si to po svým. Takže to nás, nebo mě hodně mrzí. A ne, už není dobrý. Kdyby právě pak pojedeme asi někde na jídlo, víš? No myslím, že by to asi stačilo, že takové ty nejdůležitější informace a témata jsme dneska probrali. Já bych ti poděkoval. A jo. Teď se dostane na internet, na YouTube, kde se stříháme tady
naší akci, že jsme tady měli Šardicích letos a každý si z toho odnese svoje. Tak jo. Tak já taky děkuju, samozřejmě děkuju i vám, protože mě přenášíte z praxe jako jediný pomalu už. Vám přenášíte z praxe nějaké ty naše, bych řekl, produkty nebo respektive díly. Pro nás je to strašně důležitý, když dostáváme zpětné informace a víme, že to nebo ono prostě je potřeba na tom zapracovat a měnit. My máme zájem o tyto lidi, ať nám to přenáší, protože bez těchto lidí a servisů my nejsme schopni s tím výrobkem nic dělat. A proto, abychom s tím dělali jenom něco proto, že chceme vydělávat, že chceme levnější produkt, tak proto já jsem nežil. Já dneska to nemusím dělat vůbec, ale chci v tom dělat a baví mě to a chceme to zdokonalovat a chtěli bychom udržet to v nějaké kvalitě, aby je to těžší, když ta prodejnost funguje a jestli něčeho prodám 5 000 a vrátí se mě z toho 20 kusů zpátky, tak mám z toho radost. Ale ne, abych prodal něčeho 500 a 150 se mě vrátilo. Tak. Jo, takže proto to nedělám. Takže děkuju vám taky za spolupráci. A budu rád, když to bude i z jiných míst a klidně se můžou ozvat prostřednictvím jakéhosi mailu a já nevím co. A my odpovíme a rádi si vlastně vezmeme ty záporné věci, aby jsme mohli s nima pracovat. Tak, přesně. Děkujeme.